Osobní vlak číslo 11513 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Tišnov přijíždí k nástupišti číslo 2 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno Židenice a Modřice, pravidelný odjezd 7 hodin 45 minut. Dámy a pánové, už jsem tady zase a já vás vítám u dalšího dílu Vlakové výlety s Mišou. Dneska máme namířeno do Košic. Přestoupit na Eurosity musíme v Židenicích, protože ještě pořád výluka, která končí 10. září, takže už za 2 dny. Jej! Laminátky! Stanice Brno Židenice. Vlak Eurocity číslo 173 Hungária, společnost České dráhy ze směru Hamburg Altona přijíždí k nástupišti číslo 3 kolej 1 A. Vlak dále pokračuje ve směru Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapest Kelety, pravidelný odjezd 16 hodin 13 minut. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Hlášení je super. Bratislava hlavná stanice. Pro dnešek konečná stanice. My se jdeme ubytovat a zítra ráno v 5 stáváme na vlak do Košic. Ale než půjdeme spát, tak si trošku užijeme bratislavský MHD. Hele, Bratislava nové město. Tak, kdo se svýst osobně vlakem na Bratislava Vinohrady? Tady staví rychlíky. Já ještě z mě srandu, že tady tohle sto je stanice, ve který staví rychlíky. A Intercity ne. Tohoto výlukových prác železniční stanici Bratislava hlavná stanica Smeškany Rýchly 611 Babažan, Smer, Trnava, Leopoldov, Piešťany, Nové Mesto nad Váhom, Trenčín, Trenčanská Teplá, Chůchov, Považská Bystrica, Žilina, Horůcky, Královany, Růžaberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margezany, Kysak a Košice. Pravidelný odchod 19 hodin 54 minut, stojí při nástupišti 4, kolej asi 4. Bratislava Minohrady, stanice, kde staví rychlíky směrem na Košice. Tady mají schody, které jim vedou na louku a nepokračují chodníkem. Všechny tramvaje u skokolejky. Ne, furt tady něco svítí, to je tamto. Já rozsvícím tvoje světlo. Vidíš to? Ale sorry, chceš vidět kouzlo? Sorry.
všechno rozsvícený? No tak jo. Podívej se, ale já rozsvícím tvoje světlo. Ne, to zasíná to tvoje světýlko. A já to tvoje světýlko? Ty nemůžeš ovládat moje světýlko, ale já můžu ovládat úplně všechny světýlka. Podívej se. Haha, jsem tady ředitel teď. Chápete tu logiku Slováku, že od nás koupí Messerschmitty a dají to na osobáky? A na Intercity dají lokomotivu, která jezdí 140, respektive banán. Jako, really? OK. Leopoldou, Pěšťany, Nové Město nad Váhom, Trenčín, Trenčanská Teplá, Půchov, Považská Bystrica, Žilina, Vrutky, Královany, Růžomberok, Litovský Mikuláš, Štrba, Poprad, Tatry. OK. Po necelých 5 hodinách jsme v Košicích. Musíme pochválit železničnou společnost Slovensko, že jim to jelo přesně na čas. Tak koupili jsme si celodenní lístek na MHD a jdem si to tady pořádně užít v těch Košicích. A vydáme se směrem na dětskou historickou železnici. Tak jdeme přehodit výhybku, aby jsme mohli jet zpátky. Takhle se to dělalo dřív. No? Nechcel by si hlásit na stanici odchodu vlaků? Nějaký podpisy proběhly, užil jsem si to a teď frčím na nějaký MHDčko. Thank you.
ráno, nás čeká jenom cesta domů a my se uvidíme u dalšího dílu. Něco pro vás vymyslím. Mějte se a čau! Jo, a ještě jsem svezem električkou. Za chviličku električku. Barca, Valalíky, Geča, Čaňa, Giňou, Seňa, Kešněc, Hidasné mety a Mikolský Sajpájautvar.